tady máš. Kurva, lopata ti nic neříká, co? S rukama nemakal. Ahoj, zdar, vítám tě po dlouhé době u Dead Islandu 4. dílu a dneska konečně nebudeme dělat žádné píčoviny a jdem na to. Protože jsme si pozorně přečetli hlavní úkol, máme pomoc Mikeovi. Jedeme na benzín. Dva, sice nevím, kde se bere v tom autě, ale on potřebuje benzín. Jedeme na benzínku. Dva, prvá, jak rejčí závodníci. Ježišmarja, to má hovno rej. Z té sanitky jsem měl tež něco vzít, ale už nevím, co to bylo za vedlejšák. Na zpátek se stavíme. Ne, teď mi to ukazuje, asi na zpátek nespomenu. Ta sanitka je tu. Šiši vás tu je zase. Ty jo, tak to musíme proředit, dobře. Mám dost všeckých tady. Kurva, jste neposední. Ty jo, už je to sere tady. Že já jsem se tu zastavoval. Co ty jsi tu hrál na mrtvého ty? A jsem ti to skoro zežral. Co jsem to měl vzít z té sanitky? To není sanitka, tady je sanitka, ty vole. Dobré. Vedlejšak máme, neumím odemykat nic. Že jsem úplně blbej. Tak, a jedem. Žádný Australan napravo a jedem na ten benzín. Na Benal. Plesklo, otočelo. A mi zase svítil nějaký úkol, ale... To kašlu. Jeď, ještě 100 metrů. Ježišmarja. Kde je ta benzinka? Se trošku kůšou šipky, ale to nevadí. Ježiši, už mi to začíná vadit. Jdem, ale já se musím podívat, kolik jsem natáčel. Když se to musím stopnout. Ježiš, návštěva běží. To bylo radosti, že mě viděla. Tak, já bych to rád otočil rovnou. Myslím, že bude vhodné rychle ujet. Tak. Jdeme. Prosil bych plnou. Hey, you! Go over to the door! Give me a sec to open it. Kterým dveřím? Kterým dveřám? Here, inside. What you want gas? Jo, chcu. Pumps ain't working. Power's out and the generator's in the warehouse next door. Unfortunately, the front entrance is blocked. Yeah, maybe there's another way in. See, try the roof. That might work. Head out the back so they don't see you. And take some canisters with. Yeah, once you get in, turn on the power and refuel those canisters. Now that we're here, we're not moving anywhere. It's too friggin' dangerous out there. Bude lepší. Kam teď? Tady. To vlastně teďka nepotřebuju, si pak ponesu k tomu. Tady máš. Kurva, lopata ti nic neříkal, co? S rukama nemakal.
Teď už ju znáš. Tak, jak to vypadá? Žlutá benzínka, všichni víme, koho tu chtěli napodobit, ale nesmí se to říkat. To je mi na co. To je co, energiťák je mě k ničemu. Tak, podíváme se teda sem. Co? Co? Do prdele. To je nějaký macek. Ne, ten macek je teprve tady. Ty vole! To byl bizon! Stávaj, stávaj, tu je ten macek vedle mě. Ty vole! Hoši! Lehni, já tady potřebuji vyřídit toho macka. Což je toto auto. Ujebej mu tu mexňu, ty vole, hajzle. Já ti říkám, kurva, že jdu pro zlevněný ocet a nikdo mě nezastaví, kurva. Teda benzín zlevněný, ale mě to úplně jedno. Jsi neviděl na straného důchodce ještě. Si nemůžu kleknout, čím si tu kleknu? Aha, já si to pletu už. Můžu ho nějak rozjebat? Ten se nasral. Protože má zlomenou ruku. Pojď. Nemachruj. Tak, přiromachroval, co? Co tady máme? Kde se tu vedeš? Co? Ještě něco mi chceš? Další prázdný, tyjo, tu je kandiáku. Samé blbosti. Vyměním si lopatu za novější. Tady bude něco zajímavého. Tak si beru kladívko. Tak co teď? Teď jdem ven. Jdeme si pro náš benzín. Dobré, dobré. Berem kandiáky. Nevím, kolik potřebuji, myslím, že 4. Přesně, jak jsou tady. Hodím si je na světlo. Hníte, ty vole. Vylet tu rest, ty vole, nějakého generátoru, tak nevím, nevím. Tak, ještě potřebuji nahodit generátor někde, ne? Tady. Jeden. Třetí. Tak, pátý. Máme všecko. Si to tam s dovolením trošku přemístím. Pocem. Jsi viděl kladivo zblízka někdy? Nevypadáš. Dva. Teďka to bude plno pičusu. Protože to dělá hluk za stranu. Kokot. Jak se to tankuje. Rychle, rychle, rychle. Už běží, už běží. Tak. S dovolením ten si vezmu. Dám si ho na auto. To je všechno? To je všechno? Jako? Jsem potřeboval jeden? To jo, pánové, mějte se. Naschle. Kurva. Kam naschle?
Nevím, jak jsi tam vlezl, ale jsi dobrý. Tak, máme kandák. Můžeme si trajdat zpátky. Konečně se posuneme v misi někam dalej. Toto bylo takové nezáživné, doufám, že to posuneme, se vrátíme aspoň na úroveň druhého dílu, který byl podle zhlédnutí nejlepší. A i sám jsem to jako vycítil. Doufám, že se tomu vrátíme. Pardon, já už jsem stál na brzdách, nešlo s tím nic dělat, to auto prostě jak dostane směk je neovladatelné, takže přijdu soustrast rodině, ale musím pokračovat. Tak, kurva. Na, sežer si to prosím tě už. Tak co? Thank you. This should do it. By the way, I'm Mike. I got the bodies piled up outside. Tak to udělej, a nekecej o tom pořád. No to je grilovačka. Kdo má rád rare steak, tak bohužel. Tady se jede totálně do černa. Tak Majku, kde jsi? Flákat, že nahoře. Že si opravíme zbraně samozřejmě, to nesmí. Smíme vynechat. To je opravdu důležitá věc. Jo. Tady, pardon, já tam klikám jak magor. Zdravit. Pravit. A vzhledem k tomu, že mám plné ruky, tak bych mohl něco prodat. Tak. Prodat. Boxer na hovno. Klacek na hovno. Prodat. Trubku nepotřebuju. To je zadarmo. Tak, to nám stačí. Nic kupovat nechcu. To je tady další zadavatel úkolu. Akorát mám prázdné ruky. To je teda kovovatý Jack Prase, jste prospětný. Dobré, máme srpa. Anything good in here? Tak, jenom tak, proč ne? Tak a jdeme hore, k syna Mojovi, nebo jak to je. Podíváme se radši na úkoly. Pomozte Majkovi a Dominikovi. Kde je Dominik? Stemte se do majáku, přineste zesilovat signálu, do prdele. Takže ještě Dominik, než se posuneme někam dál. Dík Molotovi už mám. Nezájem, keci, jo, ty chceš něco dalšího? Tak to mám u sebe. Dobré, na. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. Jo, to jsou nekonečné úkoly. Tak, na to ti už drbu. A my jdeme ten Dominik, kde je ten Dominik? Toto. Staň se do majáku a my můžeme cestovat pomocí mapy. Hned vám předvedu a jdem na to. Nebudem se tam mlátit jak chujové, pořád my nejsme takový agresivní typ přece, že ano. Kde je ta mapa? Tady. Uhni štětko. Kde je ta mapa? Ne, nahoře. Prty, ale on je zas nahoře. Pardon. Se ještě jednou projdem. Co to tady ještě? Ještě mi to svítí jeden finish, že můžu udělat. Jo, vlastně to je furt ten... kokot, co chce chlastat. Dar píčo, jdu do majáka.
is still alone. Nemel furt na mě. Tak co? Okay. Marcus said it's gonna work. Let's give it a shot and turn it on. No, to je to, co jsme dělali ještě minule u toho kuja, u té chaterče. A je to, a je to. Můžeme jít dom. Nebrže má jak na takovém místě, mi řekněte, v takové zátoce. No, dobré, necháme být autory. No, dělej, půjď mě tam. Dej mi ten hasák. Něco zajímavého. Jsem se jako chtěl dostat jenom sem, jo? Pro ty těžké královiny. Moment, musím se zase... ne, úkol, kde je ten Dominik? Domluvte s Jasem, ten je... zase tu. Podívám se ve skříni a jdeme. Nepíčuj furt. You don't know me, but I sure remember you. Me and Cinnamoy had a slight difference of opinion. He wanted to stay put and wait for help. I wanted to get the hell out of there. So I got the hell out. Now, we're working on setting up the lighthouse to signal for assistance. We sure could use your help. Yeah, okay. Ježíš, zase nějaké postranní úkoly, na tom drbu, jestli je nemusím dělat. Go talk to my people. See what you can do to help, okay? Musím dostat do skladiště majáku. No, jsem tady. Co je za problém? Zesilovač máme. A můžeme jít. Hlavní úkol je jenom toto. Tak, kde máte mapu? Věc se mi nechce jet. Mapa byla tu, myslím. Jdeme do věže. Šmara, ještě mě to hodí ven, proč mě to nehodí k mapě, přímo k tomu Rosenbergovi, do prdele. Tady běhat jak čůrák. Jdeme. Už zase otvíráš stěnu. We're safe here for now, but there's still a lot to do. A lot of people here need help. Go talk to them and see what you can do. Co? Už mi začínal srát ten chlap. Jo, já jsem to ještě nedal tomu chujovi. Jo, sorry. People have been asking for you. Looking for help. No, štěstí, že aspoň, že je teda tady. Uba. Na. Nice. Maybe we can finally get. Takže podíváme se na dovednosti. To je co? Šance na zisk výdrže. Zvyšuje množství na nalezených peněz, nezájem. Toto si vezmem. OK, to se hodí. Nemůžu už nic, tak. Teďka jdeme zase k tomu chujovi, který nám rozkazuje, není proč ho posloucháme. Tak. Dáme si další hlavní úkol. It may take a while. But don't worry. I have something for you to do in the meantime. Jak víš, já chci zabavit. Já třeba bych si rád spočal. Think you can find some. Ty konzervy s jídlem, no to nás vytrhne tady těch 30 lidí, kurva, nebo kolik jich tu je. Otevři oči pořádně, když se mnou mluvíš, do prdele. Bring everything you can find. Anything at all. Okay? In the meantime, I'll keep trying to reach this guy. Tak, mám jedno. Koli. Lejte v barech konzervy s jídlem. Ježiš, musíme do báru.
Tohle není přímý úkol, jako kam jít, musíme prohledávat ty bary. Jo, kár je nachystánej, tak jedem. Hledat maso. Hni. Tak vezmeme to hnedka, tady je jeden bar, kolem kterého chodíme furt. Tady nám to přímo ukazuje. A jsou tam přímo dvě, takže teoreticky jenom sem a máme hotovo. Zase se posuneme dál k něčemu zajímavějšímu. Dar, hned tě obsloužím taky. Tady máš. A ještě, vidím, že máš málo, já rád naleju. Já rád rozdám, mám rád kšeft. Tak. Štětko. Uvař něco radši. Kurva, starý její přišel. Tak. Naportujem. Ještě jednou. Ježiši, já mám dost ti. Kurva, ti tmavý mají si tuhý kořínek. Jídlo v konzervě. Jídlo v konzervě, hotové. Máme hotovo, ještě že jsme měli to jedno u sebe. Dobré. Co máme v rukách? V rukách něco máme. A jdeme na to. Se tu snad nějak vytočím. Tak. Suvej. A jedem. Kurva, tak nejedem. Jsem se o něco jebnul. Teď jedem. Holá, holá, škola volá. Kurva. Má reflexy ta brána. Rychle, rychle, a teď už tam dostaneme nějaký normální úkol. Problém je, že já budu muset končit. Konečně jsme se po dvou dílech vykousali z tady těch sraček. Musíte mít trpělivost, ta hra je fakt dlouhá. A my už snad do roka projdem. A dáme to teda sem. Jak víte, nech toho už. Tak, necháme si ještě další úkol. One by the lighthouse, and one by the tunnel to the city. There might be some food and drinks there. I need you to go and bring everything you can find. Takže příště půjdeme, už máme jasně stanovené úkoly. Na vedlejší drbem. Tak. Že já se s váma rozloučím, pátý díl už bude teda snad zajímavější. Tady tomu borcovi dám chlast, protože už vypadá, že nemůže vydržet. Tak. No, nezájem. Takže příště už to bude zajímavější. Jsem rád, že se na to díváte ještě. A do příště se mějte. Zdar!